Kann ich mich? Nein, es gut jetzt nicht, aber. Was ist das? Jessica. Potom tím kalendář.
A dojde se mi dělat, mě to tady rozbitej. No a ponožky? Já máme čapky. Já taky se podívám, jo? Lučko, ne, já si to půjčím, jo? Podívám se, já půjčím maraton, jo? Můžeš si šáhnout. Já chci daň, já chci daň.
Já se podívám ještě z druhé strany, ne? A v té Tyjo, to jsem ještě viděl. A to má dobu. Ještě nevysílá. Ano, drobné, ode mě ne. A bude to, že dítě bude brát takhle, může vzít maximálně 3 penízky, já taky můžu vzít maximálně 3 penízky, a kdo vezme poslední vyhraje. Je to jsou povýšení. Můžu si s tebou teďka vzahnout. Jste holky. Kájo, to by to už už Tak, jak jsem říkal, dneska nás čeká burza, takový jarmark ve Stínadlech, takže je tady spoustu disciplín, kde, no, ono to za chvíli přestane, to je jenom taková přehaňka, takže u každé disciplíny můžete získat určitý počet jablkovských hektáků a takže je tady plno stanovišť, každý sám hraje teď za sebe, není to za oddíl. Takže zbíráte si svoje kytáky, za které potom můžete nakoupit. Takže můžete jít na to! Já mám 210 Kč, tak to nejde to kloučit, protože to je.